Zdravíčko lidičky, já vás vítám u dalšího dílu Rome 2 Total War. OK, minule jsme skončili zde, kde jsme vlastně oblehli město Daurisum Delimium a dobili jsme zde Alenkik. Koukám, zase nám vydali tři armády. Bylo tři armády, jedna armáda de facto. Kleské konfederence. Když se na ně podíváme, oni jsou proti těm Daurisům, ty jsou zde. No. Budu chtít taky dobít. Tráva a jídlo, to je hodně dobrý. A jsem každý tak 3000 plus, taky dobrý. A tady máme, kam generál dostal hodnost. To je kdo vůbec tady to? Asi na jo. Takže Orod Cornailů. Admirál Velta v Genua. Octodurum. Je s tím povýšení. Octodurum. Jo, to je zde. No nic, takže tady budeme muset dát... Já se uvolňuji vůči... plus 20% zájemců z bitvy, jo. To nechápu, jako. Plus 5% bude po všechny jednotky, to aspoň to. Plus 5%, aha, to je dobrý. Máme mu velitelé. Mám pořád. Aha, tam mám vlastně toho. Tak zase mi dá stratega. No nic, nevadí. Už se stalo, nebudu to vracet zpátky. To jsem si prostě nevšim. Gladiátorská škola. OK. Občanské město. Máme tam občanské město, gladiátorskou školu. Tady máme tuhle tu armádu. Máme lepší lučišníci, no nic. Nevím, Atény by měly dobít tady jako právě jako Spartani, jo, to by bylo úplně nejlepší, jako kdyby Sparta dobila ty Atény. Vazalský stát je Epirus. Takže se Pyrem bych měl navázat teda už nějaký styky. Greetings. Well, do not stand there mute as though with the -146 dary na Sparta, aha, takže vy tady to nemáte rádi, OK. No nic. Obležení tady nechám. Tady ještě plná jednotka, oni jsou taky plný. Ještě tady něco máme. Aha. Tady se nám špion zlepšil. Žhářství. Sabotáž. To je 8. rank. Takže mu dám sabotáž. Provazit civilita, to bych chtěl taky, tak. To by asi bylo vše. OK. I dare not ask much for my people. Only a single payment to replenish our sadly diminished coffers. Vy po mě chcete obrany spojenství 1440, jo?
Co udělat? Vojenské spojenectví. Ne. Dobře, plotby. Nabídneme vám 910. After considering. Jste odsasové, tyjo. Hlavně, že se vám dával já tady předtím peníze. A je to tady. Posádkové vojsko a plenitelé. Rychle uložíme. Jdeme na to, mají tady dva kusy jízdy, dobrý, to a to. Jedny brkovínky. Nějaký si myslím, že tohle z toho je úplně jako easy, když to bude velká bitva. Jako co se týče počtu mužů, určitě mají přesilu. Nic neznamená. Moji veteránští legionáři tady, který tady mám, moje veteránská armáda. Je opravdu veteránská. Ještě trošku by to mohlo být detailněji. Tady to je hezky udělaný, tady to jsou trošku ty textury rozmazaný. Tady to je ale hezky, no nic, to je jedno. Jdeme na to. Máme tady nějaký terén, nějaká výhoda terénu. Nope. Nope. Zde tady je, no, že to je jejich strana, no nic. Generálám se, protože... Vy se prostě prohoďte, já vždycky nevím proč. Je vždycky pravá jízda. Je vždycky na levo a levá je napravo. Ne, absolutně nechápu. Jako. Vy jste tady. Pretoriánská garda. Spustíme bitvu. Já vás posunu trošku zpátky. Další kopinici. No, hlavně, že máte helmy, ale na sobě máte jenom nějaký hadry. Se toho byste měli... Aha. Dobrý, že pravý křídlo budu muset... Pravý křídlo budu muset posílit. Teď co tam dáme? Vás dva. No, vy se mákněte. Samozřejmě. Žoldářští přímožští odvenci. Troci z praky, sakra práce. Já nemám rád rakovníky. Lidská jízda, takže... General! Tak jo, dobře. Na vás nalevo, oba. To je zde stůl.
Protože kohorta evokaty umí udělat jenom útočnou žalu. Obranou žalu umí udělat... Útočná žalová šítová zeď. Our general is under attack. To nevadí. Tak. Už to jde dolů. Tak upředu. Tak. Melee troops awaiting orders. Advance at speed, sons of Mars. Your orders. Melee troops awaiting orders. Cavalry ready. The enemy general is dead. Aha, ok, takže hlava zpátky. We have discovered the enemy's hidden units. Zpátky. Zdráte. Předu. Vydojti. Dobrý. Moment. Útok. Zpátky. Mě to se mi vůbec nelíbí. Otroci z oštěpy, vyšmejí, vole. One of our units has used all its ammunition. Zabojte zpátky. Utok. Tak, sem. Tak, jízda. Dobře, tak je tam, zadržte teda. No tak, ježiš, já nemůžu na ten kliknout, sakra práce, co to je, tok. Dobře, to už je jasný, vezestvo, tok.
Jebni ho. Krása. Udělší. Nezaslu. Tok. Tak pojáme se tady, jak doháním přátelské síly. Tak, hlava, Tomáš. Svěží. Já jsem to možná dát. Tady. General! Dávají. Tak jo. Our hidden units have been discovered. Pojď sem. Tak, zabíjo. Hlava, tak, krása. A myslím, že jsme v konce ukončili bitvu, rozhodné vítězství. Ztráta 106. Nevím, jestli vám dali, co mají moje falangy. Ale... přece jen, kdybych stál proti falangám. Proti falangám, tak by to bylo... asi horší. Nebo normálně hoplitům. Sídlo obsazeno, deliminum. Obsadit. Obsazeno. Námořní manévry. Vojenská tradice, už jsme na pátým, výborně. Můžu mít 17 armád, bo mě tam mám, jo takhle. A jdeme si boostnout zase o něco. Obránci Říma, premiér k veřejnému pořádku, maximálně plus 2 díky přínosím vlastní kultury, plus 2 moráka, všechno ty přebyly na vlastním územu. Plus 8 pro zbory pro všechny jednotky, druhá. Plus 16 pro zbory pro všechny jednotky, obránci Říma. Celkem dobrý, barbarští podmanitelé. Plus 6 kontaktního útoku, 6 obrana. 12, 12, proti barbarům, jo. Mistři kavalerie. Kontaktního útoku. Obrana. Tady ještě premie pro všechny jezdecké jednotky. Posuneme premie k útoku pro všechny jezdecké jednotky. Zajímavé. Sledování velkého tábora. Tady máme ty veteránští. Dostávají hnedka hodnosti plus nějakou morálku, no to. Pomocné jednotky. Nic. Odolní obránci. Plus 6 ke zbroji pro všechny jednotky. Plus 10 skotů pro všechny jednotky. Odolní obránci by šlo. Strážci míru. Jsou vždycky nájezdníků. To
Nic. Vyprosní obyvatele. Plus pocit zbraní jsou našimi jednotkami pro boj zblízka. Vyprosní obyvatele. Jestli bandité. Nic. Experti. Může stavět středně těžké obléhací stroje. Těžké obléhací stroje, může stavět středně těžké obléhací stroje. To bylo dobrý. No. Obránci Říma jsem říkal, plus 8 pro zbroj vše. Ještě nebo něco, jo, tady to polní, dolní obránci. Máme tam odolní obránce. Na polovici vojsko je taky dobrý, no. To vlastně dosáhne dál. O 6%, no. Tak to ještě tam hodíme. Ok, to bychom měli. To bylo. Takže budou strantání u všech lodí. Bychom dali. Ekonomie. Plus 3 k potravinám. Obchodník z jinak opět s námfory. Dobře, to hodíme. Pak tohle. OK. Takže Delimium, jdeme přestavět. Občanská kolonie. Plus velkou latinskou kulturní vlivu. To je asi veřejný pořádek. Pyramus. Argiové. Argiové s nikým. Je to, ale jí. Tak, co tu máme dál? Vlastně tady to nepotřebuju. Plus 10% ke zranění způsobem pěchotní střelci při jejich naverbování. Já bych tady udělal... Ne, nebudu to dělat. Střelce. A nevím, jestli to je vůbec střelce, já můžu verbovat nebo ne. Pryč, pryč, pryč s tím, chám boha. Já jak na tom, co tady máme, legionářská kohorta, výborně. Vyjáme to jídlo. Kultura, jak na tom máš kultura plus 3,6% nahoru to jde. Korsárnou legii. A Funkik nemá žádnou posádku, kdybych to udělal. Jo. Kdybych udělal těžbu. Sedm. Ty posvátnou půdu. A potřeba to trošku vysvětit tady pořádně. Chrám boha vulkána. Z průmyslu a těžby. Já tady moc průmyslu a těžbu nemám jako. Proč mám ty vulkána, nevím, teda. Svatyně boha Marta.
Svatyně mi nervy. O nových daních plus dále daňové sazbě. Ale tam Jupitera. Tak jo. Tak si myslím, že to je zatím OK. Klenotníka. Plus 10% příjmu ze škodého obchodu, plus příjmu za obilí a dobytek. Není autorci, korupce, příjem. K veškerým příjmům 6330, to znamená, že by to měl být plus 630 k tomu, jo, ze všechno obchodu. Ne, moment. To je příjem, to je obchod. To je obchod, ty provinci, jaké mám... No to je místní obchod, jasně. Celkem. 70. Životní minimum 300 plus 21% je 363. Takže nejlíp je tady na tom teda zábava kultura na Neapolisu. Místní obchod plus 39. Jasně, ono to dává plus 39 jako do celé ty provincie. Teda. Námořní obchod. To tam hodíme. Ok, tam hodíme toto. Lahůdky. Tak, takhle to tady rozšíříme. A nezůstaly nám žádné prachy. Jo, zase nějaký Brutus. To je Patricii. 921. Vojenská zpráva. Tak. Tak. Tak jo, 6338. No, teď jsem zvědav, kolik to bude v nadcházejícím kole. Jako... Tady si myslím, že jako není o čem debatovat, jo, to je velká bitva. Tady bych to dal asi automaticky, aby jsme se... Ne, dáme automaticky. Agresivní. No, jsem čekal, že ho zda pobijete. The spirits tell us that we should offer you gold. We do not argue with spirits. Dáte mi 16 výborů. My people. Proč ne? Ani nevím, že jsem byl sám ve válce. Tak jo. Takže 6338. Přitom jsem měl teda dostat tady vyšší daně. Životní minimum, Maria Korea, Kturon. Daně plus 41%. Dobit.
to je zemědělství. To mě zajímal tady Funkiku, ten... Funkiku, zabité zemědělství, 50 plus 76%. Pěstování plně zemědělství, 60 plus 96%. Nic moc, teda. Tam bychom to měli nějakým způsobem trošku vylepšit. To až v tom hlavním městě, no. Tak, máme veřejný fórum, máme jednu tohleto. A. Tady mám veřejný fórum, tam mám, co tam mám, tu gladiátorskou školu a lahutky, jasně, a to bych tam dal ještě. Obraně trojka, aha. Za kolik? Za 5400. Takže mají útok 94. 98, tyjo, to dávalo 4 navíc, jo, tyjo, to je ranec. Ten to, jako... To už jsou prostě skoro terminátoři. A jenom díky tomu, jak jsou prostě vylepšený. Suchý dok. Musím udělat. To nevadí, já si tady... Asi teď s váma pohraju trošku. Welcome, welcome. In a spirit of Olympian hospitality, I welcome you and will listen with care. Simple fruit. Je to doháje, to je neskutečný, to s tou Spartou jako. Greetings. Sparta by měla dobít už ty Ateny, já nevím, na co oni tady jako čekají. Ale... Mám jeden tah. A ty mi tady chceš schromažovat otroky, jo? Se mi vůbec nelíbí. Střídla. Střídla. Vznikla nová Eda, nová frakce, no to někde tamhle, pokus o sabotáž, hlášení stavby, nesezonní podmínky, už to pociťuju. Z 18, počkej tam. Váresu. Asi mám válku. And so... Tak. A na tohle se můžeme těšit v dalším díle.
na bitvu proti Athénám. A zde se prozatím s vámi loučím, mějte se a v příštím videu se na vás těším. Ahoj.